kontrolní hlášení k DPH a neb Babišův teror dostupuje vrcholu. Vážení, kolik už je všelijakých registrů, co všechno o nás vládnoucí garnitura ví, kolik informací už schromáždila k tomu, aby nás mohla ničit. Nyní je opět aktuální téma kontrolní hlášení k DPH. Údajně ke dni 21. dubna odevzdalo toto hlášení pouze čtvrtina e, povinných osob nebo firem. Já se ptám, co by se stalo, kdyby naprostá většina živnostníků, podnikatelů a firem neodevzdala to kontrolní hlášení. Představte si, kdyby se k tomuto kroku odhodlalo třeba 100, 200 tisíc spoluobčanů. Myslíte si, že by mohla vláda cokoliv proti vám, občanům České republiky, podniknout? Myslíte si, že kdyby se vás 100 000 vzepřelo, že by s tím vláda dokázala něco udělat? Ne, byla by bezmocná a byla by, byla by to příležitost, jak ji svrhnout. Uvažujte o této možnosti.